Má svou práci. Děkuju moc krát, pane doktor. Manželku. Jsi tak neuvěřitelně blbý fóry. A technický pokrok. Člověče, já trpím fixní ideou, že se někam řítíme. Jenže to všechno jaksi nestojí za nic. Já jsem vám přišla vyhnat. Tak pojďte dál. Teprve když potká spřízněnou duši. Je teď, dělej fot. Můžete mi to nějak vysvětlit? Byli jsme spolu na výletě. Nový idylický život. Ty se směl léčit, abys nepřišel o zuby. No ty o ně přijdeš dřív. Může začít. Zdeněk Zvěrák ve skvělé české komedii Co je vám, doktore? V pondělí ve 20 hodin na CS Filmu.